Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, na úvodní žlutý rámeček. Ten je o obsah úhelníku Přečteme. Nám udává, jakou plochu mnohouhelník zabírá. Obsah značíme velkým písmenem S. Takže ještě jednou, obsah značíme velkým písmenem S a udává plochu. Takže to je tohleto uvnitř toho mnohouhelníku. Vidíme, že čtyřúhelník. OPRS zabírá plochu 12 čtverců 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Je to tak. Pokud je délka stran jednotlivých čtverců 1 cm, tady 1 cm, tady 1 cm, můžeme říci, že obsah čtyřúhelníku OPRS je 12 centimetrů čtverečních. Takže tenhle ten čtverec má délku strany 1 cm. Takže je to 1 cm čtverečních a je jich tady 12, takže je to 12 cm čtverečních. Zapisujeme S rovná se 12 cm čtverečných. A to, že jsou to čtverečné, značíme tady tou malou dvojčičkou vzadu nad centimetry čtverečnými. Tak připomněli jsme si, co to je obsah mnoho úhelníků. Podíváme se na další žlutý rámeček. Jednotkami obsahu jsou milimetr čtvereční, centimetr čtvereční, decimetr čtvereční, metr čtvereční a kilometr čtvereční. Dále v běžném životě používáme jednotky ar a hektar. 1 ar rovná se 100 metrů čtverečných, jeden hektar rovná se 10 000 metrů čtverečných. Tak. Malinko přiblížení základních jednotek. 1 mm čtvereční je obsah čtverce o délce strany 1 mm. Takže malý lilinkatý čtvereček, který má délku strany 1 mm čtverečný. Centimetr čtvereční, to samé, jenom délka strany toho čtverce je 1 cm. 1 decimetr čtverečný, to samé, ale čtverec o délce strany 1 decimetr, metr čtverečný, Zase je obsah čtverce o délce strany 1 metr, a pane, jeden kilometr čtvereční, to je pěkně velká plocha. Je obsah čtverce o délce strany 1 kilometr. Tak připomněli jsme si, co je obsah mnoho úhelníku. Teďka ještě základní jednotky a můžeme jít do prvního cvičení. S využitím centimetrové tečkované sítě vypočítejte obsah mnoho úhelníku. Takže s využitím centimetrové tečkované sítě, co znamená, že tady ta vzdálenost a tato vzdálenost jsou vždy 1 cm. Tak mám vypočítat obsah, čili to, co je uvnitř, tu plochu. Tak a mám vypočítat tu plochu. Jo, jak to udělám? No, můžu si to podle té ten sítě, rozdělit na čtverce, o kterých vím, že ten jeden čtverec má stranu 1 cm, takže ten čtverec má plochu 1 cm čtverečný a ten je tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Takže tento čtverec má obsah S rovná se čtyři cm čtverečné. Tak já si tady jenom takhle udělám Jenom jako, jo, a budu počítat. 1, 2, 3, 4, 5. Tento mnohouhelník má obsah S, rovná se 5 cm, ale pozor, jsou to ty čtverečky čtverečných. Tak, a C, zkuste sami, nemusíte přerušovat video, zkuste si to napočítat. Já chviličku počkám. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Srovná se, rovná se 7 cm2. Tak, máme to dobře? 4, 5, 7. Máme to dobře. Tak, co jsme si tady připomněli? Připomněli jsme si, jak můžeme pomocí centimetrové tečkované sítě vypočítat obsah mnoho úhelníku.